Čau lidi, tady ručník a tohle je můj Brawl Stars účet. Mám Sandyho na 11 se vším prostě. Mám tady Mortisy se všema 3 bofískama. Potom tady mám toho Poka, šetřím si na jeho hypernu. A odejdi, ona jak tam mám nějakou věc, tak ona odejdi. Jo, a včera jsem si udělal Glauberta, jo. Takže každopádně, jo, já vím, natáčím to v 6 hodin ráno, nebo v 7, tak ještě se jo, tohle mi včera padlo. Tenhle pakoš mi včera padlo, jsem rád. Ještě na něj nic nemám koupenýho. Se jdem podívat teda na můj druhý účet. Ne, že bych tady neměl nic dobrýho, jasně, že tady mám něco dobrýho. Teď jsem dodělal Maxinu. No jasně, že tady něco mám dobrého. No jasně, že jo. Jasně, že jo. Tak. Tady mám bula, počkej, jaký mám ty 10. Jestli si jim teda dáme jednu bitvku. Tak. Já se za chvilku ozvu, jo. Tak za chvilinku. Teď tady je nějaký Didi Blaďák, pojď. Yes, je mrtvej. Střih. Tak, teď je tady další. Sakra, ho netrefím. A další. Tak pojď. On jak mě hitne, tak on mi dodá tu power. Tak jdem na něj. Jseš dead. Každopádně teď se nacházím tady a za chvilku se. Tak teď jsem dal totální krásný shot a bull je namakanej. Jo. Tak, co tady mám? Nějaký věcičky. Já si teda teď s dovolením zahraju na mém druhém účtě. A já si asi vezmu Pírase. Tak za chvilku se zase ozvu až v bitvě, když u mě někdo bude na zleb. Už jsem tady. Pojď sem. Jdem na to. Tak, teď tady na mě je. Tak, mám ho. Tak teď čekám. Teď, jo, omlouvám se, já jsem to tady nepřehrával, dal jsem dobrý kill. Tak píš si, dodaj si to tady. Tak, Winstreak 7. Jo, tady ne. Třeba 5 pohárků. Jo, ještě jsem nezmínil, že tady mám Glauberta. Tak jo, ale když si dostali Dauga, tak jste mohli dostat ten zlatý skin. A já jsem ho včas dostal. To je nějaký věc. Tam byla Penny, že? Bow. Jdem si... Zkusím to s ním. Tak já se zase ozvu v bitvě. Tak, teď tady je nějaký Didi Blaďák. Tak tady taky.
Yes. David PowerPoint. Так, gut. Das ist ja, FIFA. Let's be real. Go to the get it on. Yeah. Zabít 15 lidí s ním, jo. To si vezmu prima. No nic, omlouvám se, ale to by už dnešek asi stačilo, je to moc. A já už musím stejně jít pinkat. No prostě chápeš to. Prostě musím jít pinkat. Takže dobrou